Zuzko, dneska je sobota, chystám se na ten hon. Trošku se tam držíme, ale všecko bude dobrý. Jdem si nastřílet nějaký bažanti, co jsme si vypěstovali za ten rok. Tak se vždycky sejdeme tam ráno, že jo, v těch 8 hodin se to protáhne. Nejdřív předseda a hospodář dělají kontrolu loveckých lístků, to je základ, zbrojní průkazy, evidenci všech členů. To dělá hospodář s předsedou, jo. Ty jsou jako velice dobrý, ty na to jako pečujou, oni vědí o to. Pak podle počasí budeme pěšky, nebo dojedeme autama až skoro k místu tam, no a tam je zahájení, už den předtím máme nachystaný takovou výřata tam máme už to přichystaný, aby kde po každý lečí se musí vždyť řádně uložit. Dnešnímu honu vám přeju lovu zdar. Tak to se mně stalo jednou na honě, to jsme byli takhle na Bukovině, ve Vodnoží pod Peckovským hradem. Tady je takový pěkný prasátko, ale to mě, až jsem strach z něj měl, ono mělo 2 metry, 195 kg vyvržený. A tam vyběhlo takový velký praze. A já stál na druhé straně, u Zahouštinova, a slyšel jsem ránu. Ale to byla rána z brokovnice. To někdo si splet místo kulový náboje, místo kulový vystřelil brokem a to prase střelil do světla. Takže ono bylo tak jako, bylo živý, ale bylo poraněné. A ono šlo proti mně a já jak jsem coufal, tak bylo plno sněhu a zamotal jsem se do toho trnočí. Teď jsem spát na zem a flinta mě spadla do sněhu a teď ten puškohled, co jsem měl, teď jsem měl od sněhu a já neviděl nic a prase útočilo. Tak jsem pak vystřelil a já ho střelu zaslechl a tím pádem to utichlo, prase takhle si sedlo na zadek, lehlo a bylo utichlo. Tady ti ustala ta slepice někde ležet, nebo přinesi teď? Už takhle několikrát projdeme tu honitbu, tak jako to je, některý bažantek nám lítne semhle, některá slepička tamhle, tak aby jsme tak aspoň, aby jsme něco, jsme se prošli v té přírodě, tak tam takhle jdeme a zase to třeba táme nám 2 ulítnou, táme 2 ulítnou, no tak pak to ještě nadejdeme a některý ostanou, tak tam ostanou, no. Něco, nemůžeme mít taky všecko, že jo? Něco pro přírodu musí ostat taky, že jo? Pojď ke mně, sedni, sedni. Po každý leči se musí vždyť řádně uložit, to se nemůže nějak pohazovat. Pěkně uložit, protože se musí být nakládáno jako
demokracie. Já vám všem děkuju a přeju vám, aby se vám dneska večer líbil, veselou zábavu a hlavu zdar. No a večer si tam sedneme, pojíme, popijeme, pobavíme se. Předtím jsme měli svíčkovou. Kdo tam byl, říkal, že byla dobrá svíčková. Dneska bude ten guláš, dneska bude ten guláš. Zdar, lesu zdar, lovu lesu, lovu zdar, lovu zdar, lesu zdar, lovu lesu, lovu zdar. Tak to byla kratší verze. Všecko je to, jako líbí se mě to tam sdružení, no někteří jsou takový, ono, každý člověk není stejný, že jo, to jako si nevybere, někdo je, to jsou takový všelijaký věci, který, někdo je takový nebo takový, no to se nedá, no. Že jste nám udělali takovou radost, hlavně mysliveckému sdružení Pecka. Jestli se vám to, kluci, líbilo. Moc se nám to líbilo, moc právě. Ale tuhle šňůrku jsem udělal jen tak. Honzo, ráno jsme tady v 9. Jo? Ondráši, myslím, že vám to líbilo. Jo, bylo to super.